posádka Robert Diaz, Mark Seger. Pátá příčka, Pátek Gábor Zugár a Norbert Laškody. Na šestém místě belgická posádka Jurivex, Piedrek. Sedmou příčku vsadila posádka slovenská Richard Váš a Mario Janča. Osmí skončili z Velké Británie Matthew Bowley a Mark Wright. A na devátém místě skončila loď Austrálie Tom Norton a Bill Day. A právě startoval další závod kategorie C muži 1000 metrů. We start the next race. Category C 1000 meter. Tak na dráze číslo 1 je to posádka České republiky. Lane 1 Czech Republic. Dráha číslo 2 Francie. Lane 2 France. Dráha číslo 3 opět Francie. Lane 3 France. Čtvrtá dráha Polsko. Lane 4 Poland. Páté dráze Německo. Lane 5 Germany. Šestá dráha Maďarsko. Lane 6 Hungary. Sedmé dráze Maďarsko. Lane 7 Hungary. Osmé dráze Česká republika. Lane Czech Republic. A v deváté Polsko. Lane 4. Tak závodníci nám projeli na 500 metrech. Tak jak krátkoletí vypadá pořadí. A vypadá to opět na ty prostřední dráhy, to znamená dráhy číslo 5 a 6. Na 6 to je posádka maďarská, Kristofer Forgo a Richard Daniš. Tak to bylo 4 Martine. Čtyřka polská double canoe Lukáš Větrak a Michal Lubněvský. Pak je tam 5, 7, 9. Pětka Německo, sedmička Maďarsko, devítka Polsko, Trojka. Trojka to je posádka Francie. Byl na první dráze. A tam je posádka České republiky. Posádka maďarská. Indítsátok meg a jobb! 500, to je Německo, na sedmičce opět Německo. A teď nevíme, co je to zlatou příčku. Takže Polsko, že by Polsko. Lukáš Větrak, Michal Lubněvský. Ano. Polsko. A teď uvidíme 5 nebo 6. Možná, že šestá dráha uhájila svou druhou pozici, aby byl Kristofer Forgo a Richard Daniš. A na 500 to je posádka německá Michael Miller a Max Miller.